Vítejte u nového videa. Dneska je to opravdu speciální video, protože tu mám první vlog. A ten vlog bohužel je takový nucený, protože mám státnice. Zrovna teďka ve čtvrtek, když na to koukáte, tak státnicu. Nemáme ráno, máme dopoledne, protože já teďka stávám trošku jako pozdějc. Ale ukážu vám nějakou základní mojí ranní suplementaci. A pokud znáte Andrewa Hebermana, tak on začíná den tím, že kouká na světlo, že kouká do slunce. Bohužel tady jsme v takovém střešním bytě, takže tady moc světlo nemáme. Ale koukáme na něco jiného. Spolubydlící totiž tady takhle udělal takovýhle schéma centrální nervové soustavy. Ukážu vám moji ranní suplementaci. A jelikož můj cíl je teďka maximální kognitivní výkon, protože za týden mám státnice, potom mám 4 dny na další předmět a potom mám obhajobu, tak jsem si udělal nějaký výzkum, zjistil jsem, který suplementy jsou nejlepší, nějaký jsem si objednal, nějaký zkouším a ukážu vám teda, co mám tady ráno. První věc, co udělám ráno, je, že si udělám jerbu. Jo, takže jerba mate, udělám si jerbu a piju to víceméně celý den, takže tohle je zlato. Když mám rád kafe, tak tohle mám jako alternativu, protože tady se ten kofein uvolňuje postupně, má to zase spoustu účinků, včetně podpory nějakých mozkových funkcí, ale to si dohledáte, že když si napíšete jerba mate, tak na vás vyskočí spoustu věcí. Já mám tady tu značku, potom mám ještě jerbu smíchanou s ginkgo bilobou, máte tady k tomu takovou kalabasu, u toho máte takový brčko, takže fakt jako výborný takový rituálek. Piju to indiáni v Peru, je to prostě výborný. Takže před těma státnicema se budu snažit o nějaký maximální kognitivní výkon, takže to podpořím veškerýma tady těma věcma, co můžu. A mám tady klasický omega 3 mastní kyseliny, které zase fungují na mozek, fungují na kognitivní funkce. Potom tam mám zelený čaj jako antioxidant, potom tam mám kreatin, takže on toho tady moc není, ale ještě si ukážeme, co tady mám za další takové speciality. Další taková specialita, co zkouším, tak je CDP cholin. Tohle je taková jakoby směs různých věcí na podporu kognitivních funkcí, jmenuje se to Neurohacker od BrainMaxu. Nemám žádnou spolupráci, nemám nic s nima společného, jenom jsem to chtěl vyzkoušet, byl jsem k tomu hodně skeptický, ale musím říct, že fakt jakoby cítím nějaký efekt, akorát můj názor je takový, že to je kombinace spíš tady všech tady těch jako věcí, co jako používám, ale CDP cholin ukazuje se i podle studií, že je takový výborný na soustředění, takže doporučím. A ještě mám samotnou ginkgo bilbu, na to jsem úplně zapomněl, tak to je taková ta klasika u studia. Teďka právě upgradeovali ty GG boostery, takže třeba ten červený teďka má daleko červenější barvu a má i takovou jako hustější chuť nebo takovou silnější chuť, takže když mi to Pavle zdával v Ignitu ochutnávat ty nový boostery, tak fakt to je jakoby úplně něco jiného než ta první řada, takže doporučuji fakt GG boostery. Teď máme nový ten červený a to je prostě, jo, dal jsem si tam jednu odměrku a to je prostě rudý jak. A víceméně můj režim vypadá tak, že já ráno vstanu, udělám si jerbu, dám si tady ty věci, sednu si tady k lehátku a učím se do večera a potom jdu spát, jo, takže to je můj režim. A jelikož by to bylo strašná nuda, kdybych jenom tady natočil, jak jsem vstal, jak se učím a šel spát, tak dneska mám zase nějaký povinnosti, které ještě musím udělat. Nevím, jak tenhle vlog bude dlouhý, ale pokud to udělám přes celý víkend, tak mě čeká kurz, čeká mě certifikace FRA, do toho mě čeká největší událost tohohle roku a to je Clash of the Stars, tak na takovou událost ještě musím koupit pořádný oblečení, protože nechci tam přece vypadat jak chastroš. Samozřejmě jdeme do Ignitu, nemáme lístky, jdeme do Ignitu, takže to bude jediný můj chill za posledních asi 14 dní. Jakož nejsem jenom fyzio šerif na TikToku, jsem i šerif, co se týká indický restaurací tady v Plzni. Tak vyzkoušeli jsme tady tu novou indickou, Gandhi se jmenuje, takže máme tu chicken lemon, takže máte tu taste test. To je to, ale fakt tam jde cítit ten citron. Máte být citronový, fakt, tak kdyby tam mačkali citron. První dojem dobrý, a tady můžete vidět jako hezkou zahrádku, tak máme to naproti bytu, takže to je jenom přes ulici. A když už máme nějaký edukativní obsah, tak vám dám takový tip. My to tady teda nemáme, ale pokud se budete objednávat indický, tak zkuste si někdy dát půl na půl, takže půl nan a půl rýži, protože tu rýži se potom hodíte do té omáčky a uděláte si to takovou jakoby lepší kaši. Takže to vám doporučuji někdy vyzkoušet, takže takhle víte jenom vlastně jakoby, jako omáčku, ale s tou rýží to máte takový víc jako kašovitý, takže to doporučím a samozřejmě máte u toho i dost nanu, takže takový jenom tip. Tak jo, tak jdeme si dát pořádně, dáme si pochutnáníčko ve stylu.
Takže jsme po obědě, bylo to výborný, chicken lemon za mě jako top, takový jako fresh, fakt z toho šel cítit ten citron, takže pokud byste chtěli v Plzni vyzkoušet novou indickou Gandhi, tak za mě jako docela dobrý. Jak jsem říkal, je to atypický den, normálně bych seděl u učení, teďka je tady natáčí, teďka jdeme pro oblek, protože potřebuju pořádný oblek na Clash of the Stars, protože v sobotu jdeme do Ignitu se koukat, takže potřebuju nějak vypadat. Takže jdeme dál. Tak jo, jsme tady už kousek, jdem si vybrat pořádný oblek, ať máme na gala večer Clash of the Stars pořádný outfit, i když budem koukat jenom v Ignitu u dýmek, takže určitě doporučím Ignite v Plzni. Dýmky, nejlepší. Tak místo obleku mám jenom papír. No, musím ještě opravit kalhoty, protože mi řekli, že jsem strašný zvíře, jsem tak nařachanej, že to musí prostě celý sešít jinak, takže tak, no. Ne, musím udělat nějaký úpravy a jinak snad to do kleše stihnou, no, abych na ten gala večer v Ignitu nějak vypadal, tyjo. Nejlepší sportovní událost. Ježiši. A to je vlastně osud studenta fyzioterapie, sedět, učit se, i když venku hezky, i když na kašiku se prostě válčí. Musíme sedět, učit se, hlavně když jsou stádnice, hlavně když jsou zkoušky, takže to byl takový trošku poslední pokus o to se trošku vyčilovat a ukážu vám, jak se učím. A teďka, na co teda teďka jdu, od Leoš navrátila fyzikální léčebné metody pro praxi. A já jsem se hecnul, mám speedrun tady ty knížky, takže to nějakých 180 stránek dám teďka za odpoledne, takže to asi nepotřebujete vidět, jak se tady budu učit. Tak, jsem tak v půlce speedrunu a už máme večer, podle Habermana teďka koukám zase do sluníčka. Nicméně objednal jsem si pizzu, protože jsem nechtěl vařit, tak jsem chtěl objednat jako novou pizzu, něco novýho a ukážu vám, jak mě podělali. Tady vidíte screenshot obrázku, kterou pizzu jsem si objednal a tohle mi přišlo. Ale zase, když jsem si četl ten popisek, tak to sedí, ale mají tam blbý obrázek, takže jsem se trošku nechal zmást tím obrázkem. A docela vtipný, že spousta lidí na těch těku chtěli vidět, jaký jem, jaký je můj jídelníček a já první YouTubeový vlog a hnedka indická pizza, jo, že pro mě nejvíc typický je prostě bumboramba nebo nějaký fočko. Lidi, co mě znají, tak ví, že jsem prostě fospektor, jo. Takže nemůžu natočit vlog bez toho, aniž bych měl fočko. Takže doufám, že vám ukážu nějaký pořádný polívky. A právě minulý týden jsem měl taky tady fočko, měl jsem taky to restovaný a to bylo fakt jako 10 z 10. Dlouho jsem nezažil taky dobrý fočko, dneska jsem si dal to samý a bylo teda trošku slabší, tak od 1 až 2 body, takže výborný fočko, ale minule se to fakt povedlo, takže to dalo laťku vysoko. Jdu domů, jdu se učit a potom se ještě ozvu s Clashem. Bohužel mi nestihli sešít oblek, tak hold oblek využiju až na státnice. Tady na Clash půl normálně oblečený. OK, no tak budeme zvědaví, jak to dopadne. Je, tam. Dynamo. Takže večer, vrátil jsem se z Clashe a musím říct, že jsem si to fakt užil, že jsem fakt trošku vypnul, nasmáli jsme se, takže to mi teďka bodlo. Takže řekneme si něco k mý večerní suplementaci, protože mám rozdělenou suplementaci na kognitivní výkon a na spánek, protože když se něco naučím, tak se potřebuji v hlavě uložit, takže se snažím co nejvíc optimalizovat můj spánek. Úplně základ je blokace modrého světla, takže jak vidíte, tady na mě prostě působí světlo, který mi narušuje moji produkci melatoninu, takže doporučím tady ty brýle od Hinka Medřického, vypadá to jak svářeč, ale funguje to bomba, takže pokud máte nějaký bolesti hlavy, tak za mě tohle je výborný i na nějaký takové věci. Samozřejmě na iPhoneu mám i červený displej. Co se týče další hygieny, tak určitě nejíst před spánkem. Za mě úplně nejvíc podstatná věc, co mi zlepšilo spánek, bylo, když jsem třeba 2-3 hodiny před spánkem nejedl. Takže jak víte, dělám přerušovaný hladovění. Tohle je jeden z těch nejvýznamnějších efektů. Co se týká suplementů, tak už jsou to takové věci, co jsou jakoby nadstavba.
ale myslím si, že pokud chcete trošku do toho zainvestovat, tak to není vůbec špatně. Držel bych se úplně nějakého základu, což je třeba zinek bez glicinát, není to nějaký drahý suplement, ale se podporuje jako zdraví jako obecně. Co se týče potom dalších suplementů, tak máme třeba magnézium bez glicinát, takže není to bílý digi booster, ale to magnézium bez glicinát. Jsou další dva typy magnézií, které jsou teďka docela jako trend, a to je magnézium treonát a magnézium taurát. Magnézium treonát funguje taky na spánek, na sklidnění, a i jsem viděl nějaký přirovnání k filmu Limitless, i když mi to přijde trošku přestřelený, ale musím říct, že magnézium treonát opravdu funguje na spánek, že jsem ten spánek cítil daleko jako hlubší. Já tu nemám treonát, mám tu taurát, je to v této směsi od Brain Maxu Sleep Faster, takže je to tady nějaká směs různých látek, nicméně je tu magnézium taurát, takže by to mělo podporovat taky spánek, a musím říct, že opravdu, když tohle beru, tak mám ty sny takový živější, pamatuju si je, takže jsem to jako výrazně pocítil, že ten spánek mám takový hlubší, i když přestřelíte dávkování, tak jste ráno trošku takový jako rozbitý, takže jako jedna z cest na spánek mi ten Sleep Faster docela jako v pohodě, i když teďka bych už jenom šel do toho treonátu. A ještě věc, na kterou jsem zapomněl, tak je ashwagandha. Ashwagandha nejenom, že vás uklidňuje, že vám snižuje stres, taky podporuje kognitivní funkce a měla by být dobrá i na spánek. Tak když bych to nebral úplně na denní bázi, spíš celkově tady ty suplementy bych takhle nafasoval, když máte nějaký takovýhle náročnější období, ať už je to nějaký stres v práci, nebo je to zase nějaký zkoušky, nějaký státnice. Obecně u zkouškovýho je dobrý něco takového trošku boostnout. Celkově ty suplementy jsou fajn, ale není třeba jich brát bambilion. Kdybych si měl vybrat nějaký ty základní, které mě třeba oslovily teďka, tak je to ta yerba, potom určitě kreatin, protože podporuje kognitivní funkce. I teďka o tom mluvil Andrew Haberman v jednom podcastu. Zároveň samozřejmě nějaký levný suplement, jako je třeba vitamin C, jako je zinek. Potom můžete investovat do nějakého toho magnézia, i když je trošku dražší, tak si myslím, že to je dobrá investice. To je víceméně všechno. Potom můžete zase omega 3 mastní kyseliny, což bych taky ještě řadil k tomu základu, protože taky podporuje kognitivní funkce, je to fajn. Co se týče těch nadstavby, tak třeba ta ashwagandha při nějakém stresovém období, potom samozřejmě ginkgo biloba, potom samozřejmě zase nějaký věci, co najdete, ale myslím si, že bych se držel úplnýho toho bazálu, a případně pokud máte nějaký stresovější období, tak bych klidně zainvestoval. Tak jo, já se s váma loučím, myslím si, že bych o tom mohl mluvit strašně dlouho, mohl bych o tom říct s bambilion informací, ale bylo by to nad rámec tady toho videa, nad rámec tady toho vlogu, takže pokud chcete víc informací, pokud vás moje tvorba baví, chcete mě podpořit, tak vás odkážu na můj Hero Hero, kde tohle video je v předstihu, vy tohle video vidíte už, když jsem po první teoretický státnici ve čtvrtek, takže teďka se momentálně asi učím, jak bake na další poslední státnici a obhajobu, tak děkuju, dejte odběr, dejte like, všechny tady ty věci. A uvidíme se zase u dalšího videa. Vůbec nevím, co bude za video, protože teďka je to prostě šílený, ale mějte se. Co to trošku jako vokoře, něco takovou tu spice trošku, víš jak. Kdyby tam byly chalapeños, to by možná bylo, možná by to jako stálo za to. Pak jako, že to taky, to taky neutrální, ta chuť taká neutrální. Chtělo by to něco jako, co to jakoby vyzdvihne, víš? Beraní rohy a ty rohy. Jo, beraní rohy. Jenom z jednoho důvodu, ty se řekl správně. Mdlý, aby to nebylo tolik mdlý, aby to bylo trošku jako...